Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám více do detailu popsala pozici manažer či manažerka výroby s angličtinou, kterou hledáme pro středně velkou výrobní společnost, která sídlí na velkom Meziřícku. A uh, ideálně bychom si představovali člověka, který už má zkušenosti s vedením výrobního úseku. Zde se jedná o nějakých 70 podřízených, samozřejmě všechno to nejsou přímý podřízení, budete mít pod sebou nějaké směnové mistry, kteří potom už pod sebou budou mít klasicky lidi ve výrobě. Takže bychom potřebovali zkušenosti s vedením výrobního úseku, aktivní angličtinu, protože se jedná o mezinárodní firmu, a také zkušenosti s ISO, stačí nám 9001. Pokud jste se setkali v předchozí praxi v SAPem, tak je to velká výhoda. A pokud jste se setkali s nějakými lean metodami, tak je to taky velká výhoda, protože v této firmě se na to klade velký důraz, takže se s tím určitě v praxi potom setkáte. Můžeme nabídnout atraktivní plat 13x ročně, to bychom se pobavili potom na individuálním meetingu o tom, jak by to bylo konkrétně. Roční manažerské bonusy a firmní automobil spadá pod tuto pozici. Tak, co, bude, co, co budete na této pozici dělat? Takže budete zajišťovat svěřený úsek výroby, dle výrobních plánů, vést tým 70 podřízených v mezinárodní firmě a říkali jsme si, že teda přímých je tam samozřejmě méně na pozicích mistra a potom nepřímý podřízení, zpravovat oblast evidenci nákladů a zlepšovat rychlost výroby, tvořit nové výrobní plány a technologické postupy, podílet se na systému neustálého zlepšování, navrhovat zlepšení firmních procesů, zodpovídat za čistotu a pořádek na pracovišti, vést kalkulaci nákladu, vytvářet reporty, zajišťovat oblast BOZP a tady a tady. Já myslím, že pokud jste vedli výrobu, tak to určitě znáte. Veškerý popis najdete na našem webu nový A co vám firma nabízí? Takže samozřejmě zajímavou různorodou práci, pokud už máte praxi, určitě znáte, že se na této pozici nezastavíte a je to zkrátka každý den něco nového. Zázemí stabilní mezinárodní firmy atraktivní mzdu, 13. plat k tomu, roční bonusy manažerské odměny, firemní auto i k soukromým účelům, home office ad hoc, samozřejmě vedoucí výroby by měl být v té výrobě přítomen, ale samozřejmě sem tam home office na nějaké vyřizování nebo skrze děti a tak dále lze zařídit. Flexibilní zkrácenou pracovní dobu na 7,5 hodiny denně, 25 dní dovolené a k tomu ještě 3 dny sick days, no a pak různé příspěvky na stravování, volnočasové aktivity, život, kopenzíko, jazykové vzdělávání, takže v té angličtině, po případě v dalších jazycích se můžete dál vzdělávat, a různé firmní akce, po případě třeba čerpání náhradního volna. Tato firma sídlí na Velkomeziřícku, středně velká firma, dlouhodobě už s nimi spolupracujeme, takže si myslím, že to je velmi kvalitní firma, kterou vám můžeme doporučit. Takže pokud vás to zaujalo, chtěli byste se třeba dozvědět nějaké další informace, typu co to je za firmu, tu výši, výši toho platu, jaké rozmezy třeba, co vám můžou nabídnout, jaké vy máte představy, aby jsme to sladili, tak nám určitě pošlete už životopis, ať se bavíme konkrétně tady třeba přes ten kontaktní formulář, poslat životopis a buď to já, anebo kolegyňka Andrá Popková se s vámi spojíme, Třeba takhle online formou, nebo se domluvíme na nějakém fyzickém meetingu, probereme detaily a můžete zahájit novou zajímavou kariéru, tak my se na vás budeme těšit a do té doby se mějte krásně.